Největší boháči světa. 1000 miliardářů a téměř 9 milionů multimilionářů. Podíváme se, jak přišli ke svému majetku a za co rádi utrácejí. Největší boháči světa. Dnes uvidíte, jak se obyčejný venkovský kluk dostal do předních nahrávacích studií. Teď patří k nejbohatším italským hvězdám. Když se mi něco líbí, tak to prostě koupím. Také uvidíte francouzského módního guru, který vydělává miliony, jen aby je obratem rozdal. A jak vyhazov z práce odstartoval cestu tohoto Poláka k miliardám. Nejdřív se podíváme, jak se z tohoto prodavače oslů na malém městě stal jeden z nejbohatších Američanů. Představte si velmi exkluzivní milionářský klub, který přijímá jen 150 nejbohatších lidí světa. Členství stojí až 10 milionů dolarů s ročním poplatkem 1,3 milionu dolarů. Historické hrady, hladké pláže, panenský sníh na horách, tryskáče, jachty a golfové kluby jen pro těch několik vyvolených. Majitelem tohoto klubu je americký miliardář Tim Blixett. Původně z chudých poměrů se díky obchodům se stavebním dřívím, realitami a volným časem vypracoval na multimilionáře. Vlastní 5 tryskových letadel, se kterými létá mezi svými 15 nemovitostmi a když nespěchá, použije jednu ze svých dvou jachet. Jsme na horní palubě, tedy na třetí lodní palubě. Tady je to nejlepší, samozřejmě máme jacuzzi. Ještě se podívám, jak to dnes vypadá s teplotou vody. Je výtečná. Možná má 35 až 36 stupňů. Všem se tady líbí, zvlášť když je loď v pohybu. Když plujeme a doprovázejí nás velryby a delfíni, dá se odtud pozorovat západ slunce, pak něco malého sníte a najednou si uvědomíte, jaké máte štěstí, že žijete a že jste právě tady. Tato okázalá stavba se nachází nedaleko Paříže. Je to přepichový francouzský zámek ze 14. století. Tim ho má od roku 2004 a rekonstrukce ho stála 100 milionů dolarů. Žít na vlastním zámku je jako být Harry Potterem, ale ve skutečnosti. Protože všichni jednou, tedy možná hlavně kluci, vyrůstali s představou, jak pěkné by bylo bydlet někde na hradě nebo na zámku, a pak se jednoho dne probudíte a jste tam. To je báječné. Tim o všechny své nemovitosti dobře pečuje. Se správcem zámku de Forcheville prochází poslední úpravy. Takováto zahrada, tedy velmi formální francouzská zahrada, by měla být velmi dobře uspořádaná. Mám rád dokonalé věci a tohle místo už takové pomalu je. Sice ještě ne úplně, ale už se to k tomu blíží a podle mě, když od života čekáte dokonalost, když žijete tak, jak žijete, když obchodujete, jak obchodujete, je to tak lepší. Tim se narodil v malém oregonském městě Roseburgu. Byl z 5 dětí, otec sloužil jako místní kazatel, matka bývala herečka. Rodina byla chudá a Tim vyrůstal na státní podpoře. Nikdy nezapomenu, jak jsme tím byli poznamenaní. Na základní škole seděli děti ze sociálně slabých rodin na jedné straně místnosti a děti z bohatších rodin, myslím, že to bylo 25 centů za oběd, a oni prostě vyhlásili sociální případy na tuhle stranu místnosti a všechny ostatní děti na druhou. Jejich rodiče mohli platit a proto si nás také dobírali. Posmívali se nám, vy jste sociálky, sociálky, na to nikdy nezapomenu. Na to pevné odhodlání už nebýt sociálkou. Ferrari. Luxus mezi světovými automobilkami. Právě mají 60. výročí a Timův francouzský zámek je dokonalé místo na oslavu.
Kam je dáme? 12 nejstarších aut se vystaví tady a 100 dalších aut se dá zaparkovat tamhle, kde bude také hlavní vjezd. Takže sem se jich vyjede 12? Jo, 12 počítaje prvním modelem Ferrari z roku 1948. Myslíte první vyrobený vůz? Právě ten a k němu přijdou vozy z 60., 70. a 80. let až po poslední model F1. Z celé Evropy se sem sjelo 120 vozů Ferrari se svými majiteli. Některé z nich stojí přes 1 milion dolarů. Tato 125 Sport je vůbec první vyrobené Ferrari. 60 let stará, v bezvadném stavu. Její cena je nevyčíslitelná. Dále uvidíte, jak se Tim dostal z bídy na výsluní. A polského miliardáře a ateistu, který postavil kapli mnoha vyznání. Největší boháči světa. Americký miliardář Tim Blixet oslavuje na svém francouzském zámku ze 14. století 60. výročí Ferrari. Narodil se v Oregonu, ale to už je dávno. Tim musel vydělávat od útlého dětství. V 10 chodil po škole pomáhat do obchodu s potravinami a na kole rozvážel tiskoviny. První větší obchod jsem udělal, když jsem koupil 3 osly po 25 dolarech. Přivedl jsem je domů, předělal jsem je na takzvané soumary a dal jsem si do novin inzerát, že jsou po 75 dolarech. Prodali se na první zavolání, takže změnou názvu z osla na soumara jsem strojnásobil cenu. Jako mladík si Tim ušetřil 500 dolarů a začal kupovat a prodávat lesní půdu. Jeho snem však nebylo pouze vydělávat peníze. Skutečně jsem propadl hudbě, v níž jsem se našel. V 17 letech jsem se vypravil do Hollywoodu a zkusil jsem skládat. A celkem brzy jsem získal smlouvu na desku. Jenže uživit se hudbou nebylo snadné a jelikož Tim už nikdy nechtěl pobírat podporu, vrátil se k riskantnímu podnikání v lesnictví. Jeho hazardní hra brzy přinesla ovoce. Timovi se dařilo. Už ve 20 jsem se vypracoval na milionáře, jenže to nebylo k ničemu, protože stejně jako většina 20letých jsem byl pěkně domýšlivý. Připadalo mi, že mě nic neporazí, že všechno, na co sáhnu, vyjde. A když mi konečně došlo, že nejsem tak chytrý, jak jsem si myslel, už bylo pozdě. Špatná úroková sazba a klesající cena stavebního dříví srazila Timovi vaz. Je to hrozný pocit, když jste na podpoře a nic nemáte a pak se najednou zmůžete na malé letadlo a helikoptéru a máte peníze a pak o ně přijdete. Co pak tohle jsem si přál? Co pak zase skončím na podpoře? Byla to asi moje nejlepší obchodní lekce. Tim to nevzdal a šel dál. Znovu se postavil na nohy a v 39 letech měl opět značný majetek. V roce 1990 jsem si řekl, že už to stačí. Prodal jsem tedy svůj podíl ve firmě a myslel jsem si, že tak vydržím až do konce života. Jenže to bylo tenkrát. Tehdy jsme opravdu měli pocit, že zůstat doma a žít jako důchodce je to nejlepší. Pak Tim objevil takovou příležitost, že na nějaký důchod úplně zapomněl. V zemědělské oblasti Montány odkoupil 20 000 hektarů půdy a začal stavět rekreační domy pro bohaté. Chtěli jsme obnovit rodinné prostředí. Chtěli jsme vytvořit místo, kam by mohly jezdit rodiny úspěšných podnikatelů nebo bohatých dědiců, kde by se takoví lidé mohli prostě v klidu sejít jako rodina.
Rodiče byli spokojení a pochvalovali si, jak jim u nás bylo s dětmi dobře. A tak jsme hned od začátku věděli, že to byl správný tah, že koncepce rodinné dovolené byla pro Yellowstonský klub to pravé. Yellowstonský proto, že se nachází v blízkosti Národního parku. Byl to výborný nápad. Dosud si tam nemovitosti v hodnotě až 16 milionů dolarů zakoupilo přes 300 rodin. Tohle je náš poslední plán, jmenuje se Enkláva. A je to úžasný projekt, je to soubor nádherných rezidencí o rozloze 450 metrů čtverečních. Lyžování přímo u nosu, taková je naše koncepce. Několik málo budov a spousta volného místa. Jelikož hora patří Timovi, je to jediný soukromý klub na světě s vlastním lyžařským střediskem. Když se prodá všech plánovaných 864 objektů, přijde si Tim na další miliardu dolarů. A nyní má ještě velkolepější nápad, který mu vynese další miliony. Máme připraveno 150 světových členství, které nevyžaduje vlastnictví, tedy nemusíte přímo investovat do koupě nemovitosti, ale využíváte ji jen podle svých potřeb. Budou to 3 miliony za vratné členství, což znamená, že když vás to přestane bavit, příspěvek vám vrátíme. Tim pro spokojenost svých milionářů neúnavně vyhledává nejzajímavější světové destinace. Kvalita Yellowstonského klubu musí být skutečně jedinečná a exkluzivní. Toto je Tamarindo, rekreační středisko na mexickém pobřeží. Tim měl dva domovy. Tento vyšel na přibližně 8 milionů dolarů. Pendlovat mezi domem a investičními projekty není zase tak těžké, pokud máte k dispozici 5 tryskových letadel. Vždycky říkám, kdybych měl přijít o všechny materiální věci, naposledy bych se vzdal letadla. Komerční leteckou přepravu jsem využil před 8 lety, tedy kromě loňského letu z Paříže do Istanbulu, a to jen proto, že nebyla jiná možnost. Podle mě by měl každý majitel tryskáče aspoň jednou za rok použít běžnou linku, aby si vážil toho, co má. V životě miliardáře Tima má své podstatné místo ještě jedna věc, a tou je hudba. Má také vlastní nahrávací značku. Co mám zahrát? Tim nikdy neodložil svou kytaru. Posledních 10 let se s partnerem intenzivně věnovali písňové tvorbě. Dnes je hudba v mém životě ještě důležitější než předtím, protože píšu mnohem víc písní a stává se ze mě lepší skladatel. Baví mě to a strašně rád jsem v nahrávacím studiu. Když v roce 2005 zasáhl New Orleans hurikán Katrina, napsal Tim píseň k charitativním účelům, která vynesla 120 milionů dolarů. Události kolem Katriny nás velmi zajímají. Zapojil jsem se do toho prostřednictvím Warner Music Group a NBC a v New Yorku jsme založili organizaci Humanity Plaza za účelem obnovy bydlení. Na tom mi opravdu hodně záleželo. Kromě toho, že si Tim s chutí užívá plodů své práce, rád také věnuje peníze na dobrou věc a pomáhá lidem v nouzi. Co se týče zábavy, necítím se nijak provinile, protože úspěch, kterého jsem dosáhl v průběhu mnoha let, se dostavoval postupně. Takže si koupíte velkou loď a pak ještě větší a najednou vám ani nepřijde, že máte skutečné monstrum. Proto myslím, že je to v mém případě naprosto normální. Prostě si to můžu dovolit a jsem za to vděčný. Ale v žádném případě netrpím pocitem viny za to, jak dobře se mám. Tom Blixet uskutečnil svůj americký sen. Tento Polák však mezi největší boháče světa pronikl až po pádu železné opony.
Alexandr Gudzovaty dal vyrobit 17-metrovou bronzovou sochu se zlatou koulí na vrcholu. Bude stát v Jeruzalémě jako symbol jednoty. Excentrického miliardáře, který je současně humanistou i pacifistou, vyjde toto dílo na 4 miliony dolarů a je jen zlomkem jeho projektu. Nevím, kdy jsem si uvědomil, že jsem bohatý. Bez falešné skromnosti bych chtěl říct, že když se rozhodnete vydělávat velké peníze, pak byste se neměli soustředovat jen na výsledky. Prostě musíte tvrdě pracovat a výsledek se dostaví. Alexandr Gudzovaty je pátým nejbohatším Polákem. Vlastní společnost Bartimpex, dovážející plyn z Ruska s hodnotou 400 milionů dolarů. Mezi Varšavou a svým obrovským venkovským sídlem jezdí precizně restaurovaným vozem Bentley Air Continental z roku 1954. Za stavbu tohoto moderního paláce utratil 30 milionů dolarů. Gudzovaty s druhou ženou Denutou a nejmladším synem Michaelem se rádi nechávají hýčkat svými 10 sluhy. A také mají k dispozici 12-metrový krytý bazén. Tenisový kurt a nesmíme zapomenout na vybranou sbírku umění. Ale domů si dává jen kopie. Podle něho by originály měly viset v galeriích, aby je mohli vidět všichni lidé. Na jeho pozemcích se nachází i jedna z nejlepších soukromých stájí v Evropě s více než 20 plnokrevnými parkourovými koňmi. Gudzovaty má vlastní tým, který se účastní mezinárodních závodů. Jeho panství je tak rozlehlé, že k přesunu z místa na místo musí jezdit golfovým vozíkem. Ale ani ne před 20 lety byl bez práce a v téměř beznadějné situaci. No i zostávám, že bez práce. Prožil jsem 3 hrozné měsíce, kdy jsem byl úplně bez příjmu a syn v té době zrovna studoval na vysoké škole. Přišel jsem o služební auto, sekretářku i peníze. Byla to katastrofa. V roce 1989 zbourali berlínskou zeď, která sebou vzala i tehdy 52-letého Alexandra. Polským prezidentem se stal Lech Walesa, bývalý elektrikář a vůdce Solidarity, a Gudzovaty se mohl rozloučit se svým vysokým vládním postem. Byl jsem úplně na dně. Jednou v noci jsem vyšel na balkon a něco mě napadlo. A rozhodl jsem se založit si vlastní společnost. Hned druhý den jsem si ji šel zaregistrovat. A začali jsme obchodovat s různými komoditami z Ruska. Jen se 100 dolary v kapse se Gudzovaty obrátil na své komunistické kontakty v Moskvě a požádal je o pomoc při vstupu do kapitalistického světa. Pomohla mi práce, kterou jsem dělal za minulého režimu? Ano, protože jsem se naučil manipulovat s velkými čísly. Pouze taková činnost přináší velké výsledky. Alexandr obchodoval se vším možným, od textilu až po železniční prvky, ale opravdový zlom nastal až v době, kdy se stal výhradním dovozcem plynu z Ruska. Během 5 let dosáhla Alexandrova společnost Bartimpex obratu 3 miliard dolarů. Koupí této vily na francouzské riviéře se zařadil mezi světovou elitu. Hned jak jsem dům uviděl, jsem věděl, že bude můj. Není jednoduché prozradit, kolik takové bydlení na riviéře stojí. Mohu jen říct, že před 4 lety mi za něho jeden bohatý Londýňan nabízel 35 milionů euro. Alexandr se narodil ve Vodži před druhou světovou válkou. Jeho rodiče byli textilní dělníci a bydleli zde v této zanedbané části města. Odešel odtud téměř před 40 lety, ale vzpomínky jsou přesto živé. Když se tady rozhlédnu, derou se mi slzy do očí. Třeba jsme neměli žádné peníze, ale bylo to krásné, protože jsme byli mladí. Byli jsme teprve děti. Strašně mě to dojímá.
Polsko okupovala nejdřív německá a pak sovětská armáda. V roce 1945 došlo v Alexandrově životě k zásadnímu okamžiku. Bylo mu 7 let a vyděšeně sledoval, jak ruský voják zastřelil jeho oblíbeného knírače. Pamatuji se na to, jako kdyby to bylo dnes. Mohli bychom namalovat tmavou kaluž krve, kterou jsem měl u nohou, a mrtvého psa a babičku, která tiše plakala, protože se bála vojáků. Přiznám se, že ten smutek pořád nosím v sobě. Po této události stojí Alexandr vždy na straně zvířat a snaží se jim pomáhat. Teď, když je bohatý, utrácí miliony za bronzové sochy. Tato je věnovaná jeho dalšímu knírači, princi Garo. Zvířata jsou mojí celoživotní láskou, vášní. A chci dokázat, že se s nimi dá žít v harmonii. Ateista a pacifista Gudzovaty si doma nechal postavit tuto kapli mnoha vyznání. Je vyzdobená symboly a ikonami hlavních světových náboženství. Mám ji rád, je mi tu dobře. Mohu přemýšlet, mohu uniknout z reality. A to mi hodně pomáhá. Navíc je pěkná dokonce, krásná. Alexandr se někdy nechává unést zvláštními nápady. Jako dávní egyptští faraoni si i on nechal postavit pyramidu. Pyramida je odrazem mé bohaté představivosti. 4 žulové kvádry jsou sestaveny tak, aby se zachovalo silové pole pyramidy. Pyramidy mají určitou moc, což mohu potvrdit tímto pokusem. Pod pyramidu položím jablko a druhé dám na zem. Uvnitř pyramidy vydrží déle. Znamená to tedy, že tu existuje určitý druh záření s antibakteriálními účinky. Ať je to, jak chce, vždy tu načerpám nové podněty. Je to trochu bláznivé, ale báječně bláznivé. Alexandr Gudzovaty má rád svůj výstřední styl. Žije si po svém, dává volný průběh svým extravagantním nápadům a nedá se ovlivnit úspěchem, kterého v posledních letech dosáhl. Sní o světě, kde bychom byli všichni šťastnější. Dále uvidíte, jak muž, který chodí nahý, zbohatl na šatech. Rodíme se bez oblečení. A tak také tento svět opouští. Největší boháči světa. V tomto díle pořadu Největší boháči světa dále uvidíte, jak se obyčejný italský kluk z vesnice stal mezinárodní rockovou hvězdou. Ale nejdřív je tu francouzský hinduistický mnich s unikátní obchodní filozofií. Paříž. Světová kulturní metropole. Sídlo největších módních značek. Loňský obrat oděvního průmyslu byl 9 miliard dolarů. Jeden z mužů, kteří zbohatli na oblečení, nyní žije v Indii. Je to možná nejpodivnější multimilionář na světě. Do další práce mne motivuje hlavně to, že tím svým zaměstnancům mohu poskytnout možnost seberealizace. A jestli podle mého příkladu dojdou určitého sebepoznání, pak mi to stačí. Christian Faber se nyní jmenuje Swami
Pranavananda, Brahmendra, Avaduta, nebo zkráceně Svami. To je hinduistický výraz pro mnicha. Když se mi zrovna nedaří, znamená to, že se mě vyšší bytost rozhodla odměnit později. Nebo jsem nepracoval pořádně. Svami vlastní Fashions International, jednu z nejúspěšnějších společností v jižní Indii s ročním obratem 40 milionů dolarů. V 35 výrobních závodech zaměstnává 60 tisíc lidí. Tento obchodní magnát je však nejšťastnější ve svém klidném ašramu, ukrytém v kopcích 400 kilometrů od jeho kanceláře. Je ironií, že muž, který na oblečení vydělal miliony, nejraději chodí nahý. Rodíme se bez oblečení. A tak také tento svět opouštíme. Na svět přicházíme nazí a tak také z tohoto světa odcházíme. V ašramu má Svami internet, jehož prostřednictvím navštěvuje duchovní diskuzní místnosti a vyřizuje si své obchodní záležitosti. Financuje kliniku pro chudé, protože tak káže jeho hinduistické náboženství. Tak to řekl i jeho guru. Svami by měl obchodovat dál pro dobro všech. O, to je nádhera. Pro koho to je? To je pro Laiko. Laiko, to je tedy pěkné. Laiko, to je francouzská návrhářská značka. Velmi, velmi složité. Jak zde vidíte, velmi náročné na výrobu. A to děláme pro dílí, to je pro dílí. Na návštěvy svých klientů v evropských obchodních domech si Svami bere tradiční oranžové roucho. Dobrý den, jak se máte? Svami žije a jedná podle svého duchovního přesvědčení. Když nejste čestní sami k sobě, nemůžete být čestní ani k ostatním. Základem je poctivé jednání. Jste-li čestní sami k sobě, pak jste čestní k vašim dodavatelům, zaměstnavatelům, zaměstnancům i zákazníkům. Nemůžete prodávat mizerný výrobek. Nejde to, protože dřív nebo později se vám to vrátí i z úroky. Jedním ze Svamiho největších zákazníků je Liberto z Toulouse na jihu Francie. Zajišťuje obchod mezi mezinárodními obchodními domy a jejich indickými dodavateli. Z každého vyvezeného kusu má zisk 2,5 dolaru. Loni exportoval přes 12 milionů svršků. V létě jsem koupil 100 000 kusů. Svami pochází z chudé dělnické rodiny. Narodil se v roce 1942 zde v Béziers na jihu Francie. Každý rok sem jezdí za svou sestrou Annie. Bohužel teď mi umřela maminka. Všechno nám šila. Všechno jsme měli od ní. Moje máma byla krejčová. A to se nám velmi dobře hodilo. Neměli jsme moc peněz a ona nám šila všechno naše oblečení. Dnes má Svami malý byt v indickém městě Chennai, nedaleko své firmy. Můj trojdílný oblek. Ale úspěch nepřichází snadno. V roce 1971 dostal nabídku vyvážet kůži do města Chennai, později známého jako Madras. Svami se chopil příležitosti a odjel do Indie se ženou a novorozeným synem Nikolasem. Když vystoupíte z letadla, zasáhne vás vlna horka, vlhkého horka a máte pocit, že jste spadli do prádelny. Překvapilo nás to. Všechny ty pachy a davy lidí kolem nás, to vás úplně pohltí. Se ženou si Indii zamilovali.
Pak vláda nečekaně zakázala veškerý dovoz kůží. Svami byl najednou bez práce a bez peněz. Samozřejmě to bylo velice těžké. Neměl jsem na jídlo. Neměl jsem vůbec nic. Žena ho opustila a syna vzala sebou, ale Svami vytrval. Vzal špatně placenou práci v indickém oděvním průmyslu a zde se setkal se svým budoucím obchodním partnerem Džeparem. Svami investoval skromné matčiny úspory do 4 šicích strojů. Byla tam jedna malá místnost a obývací místnost, kde byl stůl na stříhání a všechny stroje. Tehdy ještě šlapací. Jo, to bylo něco. Teď je všechno řízeno počítači. Zrodila se společnost Fashions International, ale podnikat v Indii nebylo jednoduché. Pak náhodný rozhovor se sousedkou navedl Svamiho novým směrem. Jak se máte? Setkání s tou ženou patřilo k rozhodujícím okamžikům mého života. Nejdřív jsme mluvili o tom, jak moc mě štve neschopnost jiných, jak se tedy odlišit od průměru, to byla jeho první otázka. Ráží Svamiho zasvěcovala do tajů hinduismu. Řekněme, že s Ráží a její rodinou to všechno bylo rychlejší. Hodně jsem se toho od nich naučil. Jakákoliv náhoda může převrátit lidský život úplně na ruby. A to je také Svamiho případ. Nemám pravdu? Ve Svamiho životě nastal zlom. Přijal nové náboženství. Ztratil jsem strach ze ztráty. Teď už se nebojím, že o něco přijdu. Jeho víra udělala z Fashions International zcela unikátní společnost. Nejvíc vás asi překvapí, co Svami dělá se ziskem. Naše firma rozdělí 56% tržeb svým zaměstnancům. Nejen ve mzdách, ale také prostřednictvím různých prémií, které závisí na délce zaměstnání, pozici ve společnosti a tak dále. Rozdíl je také v tom, co si vydělá zahradník, řidič nebo výkonný ředitel. Každému podle jeho zásluh. To je vaše první? Ano, pane. Ach tak, první výplata. Tohle je jen její část, chápete? Dostanete ještě něco navíc. Dobře? Děkuji. Díky mzdám a odměnám pracují u Svamiho jedni z nejlépe placených lidí v Indii. Všechny to motivuje k lepšímu výkonu a k zájmu o zvyšování zisku společnosti. Svami si měsíčně vyplácí jen $200, což bohatě stačí na jednoduchý život člověka, který se zřekl materiálních věcí. Jeho jedinou zálibou jsou zlaté svatyně hinduistických bohů. A jeho notebook. 65-letý Svami nemá na důchod ani pomyšlení. Právě představil novou návrhářskou značku s názvem Dude, zaměřenou na schopné mladé Indy pracující v rychle se rozvíjejícím oboru informačních technologií. Jiní lidé se v 65 věnují svým ovocným stromkům nebo pěstují mrkvičku, ale já ne, to není nic pro mě. Já chci něco řešit, zajímavé věci, ale jen opravdu zajímavé. Svami tak vstupuje na nové pole působnosti. Jestli se kampaň ujme, Svami se opět posune o krok dál. Se značkou Dude možná riskuje, ale Svami za všech podmínek zůstává věrný své obchodní filozofii. Velmi dobré. Prodali jste toho dnes dost? Až moc, je to dobré. Stává se, že svému klientovi, významnému klientovi, povídám. Když s vámi spolupracuji, budu šťastný. A když s vámi nespolupracuji, budu také šťastný.
Pokud zjistím, že se jejich způsob práce, jejich obchodní etika neslučuje s mým přesvědčením, řeknu si, dobrá, nevydělám sice 500 000, ale za to budu v noci klidně spát. Tento muž zůstal věrný svému přesvědčení a stal se největší italskou rockovou hvězdou. Na výsluní se dostal s hitem Senza una donna. Následovalo 8 dalších alb a ohromný mezinárodní ohlas. Dnes ho zvou na akce jako Live Aid, výroční představení Live Aid. Cukera nadšeně vítají fanoušci na celém světě už 20 let. Prodal přes 30 milionů alb svého italského blues, stejně jako Coldplay, a vydělal 85 milionů dolarů. Život na toskánském venkově působí na rockovou hvězdu jako balzám. Cukero je duší hippie a tíhne k zemi, která ho živí. Každé ráno nevstávám s myšlenkou, že jsem bohatý a že si můžu koupit tohle nebo tamhle. Zajímá mě spíš, co dnes vytvořím. Rockové hvězdy jsou známé tím, že utrácejí miliony ze své nedobytné pevnosti. Elvis měl Graceland, Michael Jackson si hrál ve svém Neverlandu. Cukero vybudoval Louisianu. Kousek hlubokého amerického jihu zasazený do italské půdy. Cukero vyrostl na statku a odkaz předků přijímá s otevřenou náručí. Jedli jsme jen to, co jsme si sami vypěstovali. Pocházím ze sedlácké rodiny. Moji rodiče i rodiče mých rodičů pracovali na poli. A tak jsem vyrůstal. Vedl jsem jednoduchý vesnický život. A proto jsem takový, jaký jsem. Zatoužil jsem odejít, opustit venkov a postarat se, aby země něco pořádného bylo. Jeho venkovské sídlo je stejně osobité jako jeho hudba. Za vytvoření vlastního stylu bydlení utratil 6 milionů dolarů. Na splnění jeho snu o nekonvenčním domě se podílelo množství řemeslníků a umělců. Měl jsem neomezený rozpočet. Určitě mě to stálo aspoň 3x víc, než kdybych si najal finanční dozor. Všechny tyto věci jsou originální. Dlouho jsem vybíral. Možná se zdá, že jsou vyrobené z jednoduchých materiálů, ale ve skutečnosti byly pěkně drahé. Za všechno se musí platit. Když chcete takto krásně vymalovaný strop, nemůžete si pozvat chlápka s Primalexem a Válečkem, potřebujete malíře a umělce. A za takového mistra je samozřejmě také pořádný příplatek. Cukero nachází hudební inspiraci v blues. Spojil hudbu amerického jihu s italským soundem. Zpočátku se to skoro nikomu nelíbilo, dokonce ani v jeho vlastním nahrávacím studiu. Moje nahrávací společnost mě tlačila do melodické italské hudby. Do takové té typické tvorby. 8 let jsem zkoušel, jestli uspěji, nebo jestli bych si měl hledat jinou práci. Když v roce 1987 konečně vyšla Cukerova nahrávka blues, prodalo se 3 miliony kopií a v Evropě se dostala na přední místa hitparád. Cukero tedy získal 1 milion a měl radost i z toho, že došlo na jeho slova. Když jsem byl vnitřně přesvědčený, že dělám správnou věc, zpravidla se dostavil úspěch. Mám rád detaily. Podle mě na detailech hodně záleží. Cukero se rád chlubí tím, že je puntičkář. Věří, že právě v tom spočívá tajemství jeho úspěchu. Někdy se však projevuje trochu zvláštně. Někdy zjistím, že se věci přesunuly a musím je vrátit na místo. Mám v tom svou vlastní logiku. Když něco hledám, vím přesně, kde to je.
Potřebujete mít nějakou kázeň, například takový dirigent. Může být blázen, jaký chce, ale večer musí přimět orchestr k poslušnosti a jen na něm záleží, jak jim to bude ladit. To také platí pro skladatele. Jste hlavně muzikant a pak následuje všechno ostatní. Album Blues odstartoval svou kariéru. Dnes své jmění a své fanoušky počítá na miliony. Dále uvidíte, co plánuje do budoucnosti, co všechno mu patří a jak je slavný. Největší boháči světa. Milionář a hippie Zucchero tvořil s předními světovými hvězdami. Naspíval duety s Pavarottim, Milesem Davisem a Elvisem Costello. Ale až duet z roku 1989 s Paulem Youngem, Senza una donna, z něho udělal hvězdu světové velikosti. Tato píseň se střídala na prvním a druhém místě světových hitparád. Dokonce i v Koreji a Jihoafrické republice, tedy na místech, kde jsem nikdy nebyl. Jeho italská interpretace blues mu vynesla řadu hitů. Během své 20leté kariéry spolupracoval s takovými umělci jako Tom Jones, Eric Clapton, Sting a se skupinou Queen. Je to jediný světově proslulý rocker z Itálie. Nyní se však Zucchero pustil do nového oboru, který s hudbou nemá nic společného. Eco del Mare je známé letovisko na toskánském pobřeží. V 60. a 70. letech se na zdejší pláže sjížděly zástupy boháčů. Zucchero chce vrátit jejich zašlou slávu. Chceme to tady proměnit na exkluzivní noční promenádu. Dokonce by se tu občas dala rozdělat i pořádná hranice. Víte, chceme udělat něco nekonvenčního ve stylu hippie. Lidé by se třeba mohli koupat ve svitu hvězd, takové ty věci, co se dřív dělali, ale teď už se to nějak nenosí. A rozpočet? Investice by měla obnášet asi 1 000 000 euro, ale ze zkušenosti vím, že u toho nezůstane. Nejsem žádný obchodník, když se mi něco líbí, tak za to prostě ty prachy dám. Někdy utratím i 3x víc, než bych měl. Když třeba postaví něco, co se mi nelíbí, prostě to strhnu a nechám si to postavit znovu podle svýho. Když si zrovna nehraje na obchodníka, tak hraje na koncertech. Na Zucchero současném světovém turné bude hrát pro více než 2 miliony lidí a celkově mu tato akce vynese miliony. Jenže pro Zucchera je na prvním místě vždy hudba. Muziku jsem nikdy nedělal jen pro peníze, ale jednoduše kvůli potřebě se nějak vyjádřit. A vždycky jsem tvrdil a tvrdím, že jsem v tom dobrý. Úspěch mi přinesl bohatství, ale bohatství nikdy nebylo mým hlavním cílem. Byl to důsledek. Questa è una conseguenza. A co uvidíte v dalším díle? Bývalého agenta KGB, který během 15 let zvýšil své jmění z pouhých 500 dolarů na 1,7 miliardy. Ambiciózního anglického ekologa a podnikatele s vizí budoucnosti a nejžádanějšího australského starého mládence a jeho cestu ke 400 milionů dolarů.